Tak jo, dobrý den, já vás tady všichni vítám na mojí přednášce o multi-machine testování v softwaru, který se jmenuje OpenQA. Já se jmenuji Pavel Dostal, pracuji ve firmě SUSE jako QA Maintenance, kde se starám právě o vývoj testů, a to často multi-machine testů. A jsem taky ze Strahova, z klubu Silicon Hill, takže tady tak nějak pomáhám na konferenci a adminuju na Strahově a tak různě. Takže, co jsem si dneska připravil. Řeknu vám něco málo o tom, co OpenQA je. Oni už byli i nějaký jiný přednášky, ale přece jenom, alespoň to nějak zopakuju v rychlosti. Pak jsem si připravil rovnou do slajdu ukázku takového jako example testu, jak to asi vypadá, protože OpenQA je Perl, ač jako velice příjemně se ty testy píšou, já bych řekl, že to funguje to fakt dobře. No, ukážu vám, jak to vypadá, abyste viděli, že je to jednoduchý. Potom si řekneme něco o těch multi-machine testech, co to vlastně je, jaký jsou druhy, protože tak, jaký jsou druhy. Potom vám řeknu o specifických funkcích, protože pokud člověk chce psat multi-machine test, tak musí použít nějaký další funkce kvůli synchronizaci testů a tak podobně. No a potom se podíváme na WireGuard, což je věc, kterou jsem chtěl už dlouho vyzkoušet, je to VPNka. A chtěl jsem si ji otestovat, tak jsem si ji otestoval. Tak vám ukážu, jak jsem si ji otestoval. No, test, nebo představení OpenQA vlastně ještě. OpenQA se dá nainstalovat na jakýkoliv Linux. Máme připravené balíčky, plus je to Perl, takže s tím není žádný problém. Je k tomu velice, velice široká dokumentace, ve které je všechno popsáno. Funguje vlastně tak, nebo v OpenQA jsou nějaké workery, které spouští testy, a jako výchozí backend pro ty workery je QEMU, takže vlastně co běžící test, to QEMU virtuální stroj. Aby si ty testy dali ovládat, tak ta OpenQA se do té QEMU instance připojuje přes VNC a má tam i sériovou konzoli. Plus samozřejmě testy mají síť. No a v neposlední řadě se tam hodně využívá snapshotů, takže když jeden test sfailuje, tak OpenQA se vrátí na poslední povedený snapshot a test může jako v klidu pokračovat dál, takže s tím není žádný problém. Snapshoty pak třeba nefungujou. Jsou i jiný backendy, jako backend se dá použít jiný typ virtualizace, případně OpenQA umí pouštět stroje i na nějakých cloud platformách, jako je Amazoní, Microsoftní, Google. Případně testy se dají spouštět i na bare metal systémech, takže když má člověk v serverovně nebo někde prostě hardware, tak může testy pouštět rovnou přes IPMI na tom hardwareu, zbaví se vlastně té virtualizace úplně. A tam pak samozřejmě snapshoty nefungují, že jo. Ten OpenQA server sám o sobě se skládá z několika věcí. Je tam nějaký webový interface, aby člověk mohl ovládat, aby si člověk mohl klikat, aby si člověk mohl prohlížet, jak dopadly ty testy, debugovat ty testy a tak podobně. Jinak ty testy jsou samozřejmě uložené v určitém adresáři na file systému. Kromě toho web UI je tam samozřejmě ještě API, takže člověk může spouštět testy přes command line, může klonovat testy z instance na instanci, a může provádět spoustu různých dalších věcí, ať už z nějakých toolů v příkazové řádce, nebo automaticky třeba Python skriptem, nebo jakýmkoliv skriptem. A dál ještě potom ten OpenQA server slouží jako zdroj pro nějaká statická data, typicky například pro ISO nebo pro QCOW image, případně pro nějaká data, která jsou potřeba pro ty testy.
Takže když test si potřebuje stáhnout třeba nějakou minárku nebo něco takového, tak si může stáhnout přímo z té OpenQA. A samotné testy do té OpenQA i uploadou data zpátky, takže pokud test třeba nedopadne úplně dobře, tak může minimálně uploadovat logy, aby pak člověk mohl zanalyzovat, proč to nedopadlo tak dobře. No, takhle zhruba ten test vypadá. Jak jsem říkal, je to Perl, ale jsou to nějaké naše, jsou to nějaké speciální funkce tam, nějaké API, takže potom má člověk k dispozici funkce typu Select Console, může si vybrat, jestli ten test bude v nějaké textové root konzoli, nebo jestli ten text otevře X11 o grafiku a tak podobně. Pak jsou tam věci typu assert script run, případně script run. A pak jsou tam takové věci jako assert screen nebo assert and click, což vlastně je provázanost s tím VNC, že OpenQA se podívá na screen obrazovky, pokusí se tam mečnout třeba nějaký tlačítko a na něj klikne. V tomhle případě jsem se pokoušel udělat něco ve stylu, že si ten počítač přes Curl stáhne obrázek, třeba ikonu Install Festu, potom se přepne do grafického prostředí, na tu ikonu klikne a pak si ověří, že na tom screenu je ten obrázek toho Install Festu. Takže takhle by se třeba dalo testovat nějaký prohlížeč obrázků pro Linux nebo něco takového. Ale už k těm multimachine testům. Máme vlastně, ty multimachine testy se vyznačují tím, že pro ten samotný test je potřeba více než jeden test, že tam běží těch více virtuálních mašin, vlastně více testů propojených dohromady, který vlastně ve výsledku tvoří jeden scénář. Buď to máme chained testy, jakože svázané dohromady, že jeden test běží za druhým. To používáme například, když máme instalaci systému a pak nějaký další testy, tak typicky je to udělané tak, že se v jednom testu nainstaluje systém a ten systém nabootuje z ISA, proběhne instalace, OpenQA si kliká v instalaci, po zkoušení instalace se ten test jako skončí, uloží se image toho disku, což je QCOW 2 soubor, no a tenhle ten QCOW 2 soubor potom nabootují další testy, které už třeba testují web server, testují konzolové věci, testují síť a tak dále a tak dále. Ale všechno vlastně závisí na tom instalačním testu. Má to výhody taky v tom, že to šetří to místo, šetří to čas, že vlastně ta instalace nemusí furt běžet dokola. A dají se díky tomu vytvářet různý pokročilejší scénáře, že můžeme různě propojovat ty testy dohromady, ale takhle jako za sebou. No. A potom jsou úplně paralelní testy, které bych řekl, že jsou trochu složitější. A jak už název napovídá, tyhle ty testy využívají toho, že těch virtuálních strojů běží víc vedle sebe. No a existují takový dva scénáře, vás tam vlastně musí řešit navíc ještě síť, jo? Takže buď to má člověk třeba jenom dva testy, každý ten test si na začátku nastaví IP adresu a pak jako si spolu povídají, je to všechno v pohodě. Případně ještě používáme věc, který se říká support server, což je vlastně další test modul, který nedělá nic jiného, než jenom, že nastartuje DHCP server, DNS server a všechny ostatní testy právě potom se můžou připojit už do existující virtuální sítě, ve který to funguje tak, jak by to fungovalo v produkci. Takže vlastně se tím simuluje ještě zase o level víc ten reálný scénář. Kromě té sítě musíme řešit synchronizaci testů. Vlastně musíme zajistit to, aby ty testy na sebe počkaly, aby například testy počkaly, než mají k dispozici ten DHCP server, nebo aby no, prostě synchronizaci testů. A o síti už jsem vám říkal.
Dobrá. Tak. Dál bych vám něco chtěl říct o funkcích specifických pro multimachine. Jsou to takzvaný mutexy a bariéry, což jsou vlastně funkce, které jsou součástí knihovny Test API, Multimachine API, Log API, pardon. A pak je tam ještě MM API, který se stará o funkci, která se jmenuje Wait for Children, což je ale taková jednodušší funkce, taky vám o ní něco málo řeknu. Tak, samotný mutexy fungují, řekl bych, jako mutex je jako vlastně nějaký zámek a ten mutex vlastně funguje tak, že jeden test ho vytvoří a druhý vlastně zase jako čeká na to, až se ta věc stane. Takže například u jednodušších scénářů můžeme říct něco ve stylu, že server o sobě řekne, že už je připravený a klient vlastně čeká na to, až se mu server připraví a pak klient začne dělat nějaký testy oproti tomu serveru nebo podobných scénáře. Případně se tohle dá využít ještě tak, že se ten mutex dá použít i v případě více než dvou těch testů, že vlastně chceme jenom, aby jeden test v čase mohl něco dělat, například, že máme FTP server a chceme, aby pouze jeden klient vždy k němu měl přístup, tak tímhle tím stylem vlastně ten klient může říct, teďka ten mutex mám já, udělat nějaký test, pak skončit a další zase může pokračovat a zase udělat nějakou jinou část toho testu. No, a pak tam jsou bariéry, které vlastně fungují trošičku jinak, a to tak, že vlastně ještě předtím, než se startují ty testy, tak ta bariéra se vytvoří a ta bariéra kromě svého názvu má jako parametr i číslo, který vlastně říká, kolik vlastně testů se k té bariéře musí dostat, dokud ta bariéra vlastně jako se nenaplní. Takže vlastně všichni potom, když reachnou point s tou bariérou, tak čekají na to, až jako patřičný počet ostatních reachne tu bariéru a až je všechno připraveno, tak až potom se ta bariéra uvolní a test může pokračovat dál. Já vám to samozřejmě ukážu i v příkladu, takže to snad uvidíte. No a potom je tu Wait for Children a Wait for Children je vlastně specifický tím, že se používá hlavně, když máme třeba serverovou část toho testu a ten server už je připravený a vlastně teď je řada ty klienty, aby ta klientská část toho celého testovacího scénáře proběhla a ten server vlastně nedělá nic, než jen čeká, než vlastně všechno ostatní skončí, že jo. Takže tak. A to je ten Wait for Children. No, teď k tomu WireGuardu. WireGuard je relativně nový projekt implementující virtuální síť. Mělo by to být rychlejší, mělo by to být snáz nastavitelný. Prostě o WireGuardu dneska se docela mluví. Tak jsem si ho chtěl taky otestovat. Tak jsem naimplementoval takový scénář. Já vám ho možná rovnou ukážu. Ukážu tady. Tohle je vlastně můj test, který mám v plánu asi i vyupstreamovat, pokud se bude líbit. Takže tady vlastně vidíte, že se loaduje ten... Asi je to vidět, že jo? Jo, předpokládám, že jo. Tady se loaduje ten Log API a MM API. A tady jsou nastaveny nějaké IP adresy, abychom věděli, co za IP adresu má klient, co za IP adresu má server, jaké adresy budou používat pro tu VPN. A tady už vidíte samotný test. Vlastně na začátku nainstalujeme ten WireGuard a potom už rovnou vygenerujeme klíče pomocí SCP, veřejnou část toho klíče z jedné strany přeneseme na druhou. To vlastně uděláme na obou koncích, takže tohle všude běží jak na klientu, tak na serveru. A potom vlastně oni na sebe počkají na to, počkají, dokud ten klíč není přenesený. A jakmile ten klíč je přenesený, tak můžou pokračovat dál tím, že si vlastně přidají každý toho druhého píra, aby jako ta VPN jako viděla, znala tu druhou stranu.
pak se ta VPN spustí a v té samotné VPN proběhne ping na tu druhou stranu. No. A když tohle to všechno dopadne, tak vlastně použijeme ten mutex, což znamená, že server, dokud nespustí iPerf 3, což je software na testování přenosu po síti, tak než ho server spustí, tak klient čeká a jakmile ten iPerf 3 běží na tom serveru, tak klient může pokračovat, takže se k tomu zkusí připojit, běží přesně 30 sekund, je tady parametr minus T30. No a jakmile je tohleto hotový, přičemž ten server čeká, že jo, tak prostě oba zničí ten tunel a WireGuard je úspěšně otestovaný. No. A tady je ten můj test. Já ho můžu zrestartovat. A mám vlastně otevřenou server část toho testu. Takže vlastně vidíte, že je to prostě virtuálka. Je tu vidět screen. Zároveň vám ukážu, že kvůli tomu, že je to multimachine, tak když si tady člověk dá tuhle tu kartu dependencies, tak tady vidíme i klienta. Takže se můžeme podívat i na klienta. Zjistíme, že klient ještě taky stále bootuje. Tak, zkusíme chvíli počkat. Už snad. Já to zvětším, je to sice černý, ale snad to i bude vidět. Je to zvláštní. Uvidíme, jestli bude dělat to, co má dělat. Jo, už. Vypíš na firewall. Já vlastně ještě můžu i ukázat, předtím, než se spustí ten samotný WireGuard test, tak je tu ještě v adresáři products OpenSUSE souboru main.pm, ve kterém vlastně my děláme to, že pokud je dostupná nějaká proměna WireGuard client nebo WireGuard server, tak vlastně vytvoříme si ty bariéry a potom načteme test setup multimachine, což je test, který se stará o nastavení té IP adresy a vlastně hlavní nastavení IP adresy. Tenhle ten test používáme jako na více místech. Člověk ty moduly může různě kombinovat. A pak právě ten samotný WireGuard, na který my teda čekáme. OK. Vidíte, že klient už má síť. Jo, ještě DNS server. OK. A můžeme pokračovat dál WireGuard testem. Tak. Uvidíme, jestli máme balíčky. Evidentně máme. Snad to dobře vidíte, já to mám zvětšený. Vy byste měli mít taky. Probíhá instalace. Člověk má pocit, jak kdyby ta instalace trvala třikrát tak dlouho, když je to najednou v produkci, než když to zkouší doma. OK, takže teďka vidíte, že jsme vygenerovali WireGuard klíč. Z něho potom přes papky jsme si vygenerovali i, nebo vypočítali jeho veřejnou část. Teďka přes SCP jsme tu veřejnou část přenesli na tu druhou stranu. A jo, teďka čekáme na server, proto čekáme. To je právě ta výhoda těch multimachine, no ta synchronizace těch multimachine testů, že dokáže jeden čekat na druhý. No, teď můžeme pokračovat tím, že si vytvoříme network device pro WireGuard, přidáme mu adresu, která je
128.2.1. Přidáme si píra, tu protistranu, která bude mít adresu 2.2 na konci. A vidíte, že to běží, že WireGuard ví už o tom pírovi. A vidíte, že už se spolu i pingají. Takže vlastně WireGuard funguje. Jeden test může pingat druhý. Nicméně my si ještě nainstalujeme iPerf, abychom věděli, že to spojení je stabilnější a že dokáže přenášet něco víc než jenom ICMP pakety. Tak jsem právě zvolil ten iPerf. A iPerf? OK, tohle je serverová část. Vidíte, že server pustil iPerf a čeká. No. A server čeká právě na klienta. A klient testuje, jak rychle běhají bakety VPNkou mezi jim a serverem. Takže to je vlastně skvělý konec testu. Skončil. Může zničit link a může se vypnout. A test vlastně končí. Server teďka udělá, druhá část udělá úplně to samý. A máme zelený WireGuard a víme, že WireGuard v Tumbleweedu, v OpenSource Tumbleweedu funguje. Až vyjde nová verze, test proběhne znovu, protože ty testy jsou většinou automaticky nějak schedulovaný a máme prostě jistotu, že ten náš software, o který máme zájem, takže funguje. To je konec. Takže jestli máte nějaké otázky, tak se můžete zeptat na otázky, jestli máme čas. Jestli ne, tak ne a já děkuju. Thank you.